Instituce jsem si vybrala, protože má mezinárodní akreditaci a dá se studovat online. Takže vlastně můžu studovat, kdy mám čas já, a vyučující se mi snažili přizpůsobit. Studium jsem se věnovala převážně o víkendech, a protože už mám dvě velké dcery, takže jsem se v podstatě časový prostor na studium měla. Největší přínos studia vidím v tom, že jsem se dozvěděla, jak vést firmu strategicky a eticky v souladu s právem a morálkou. Určitě se vyplatí investovat. Studiem jsem si vlastně rozšířila teoretický obzor svých praktických zkušeností. Studium bych doporučila dále, vzhledem k tomu, že se na CEMI vám věnují vyučující i v době, kdy na ostatních institucích na vás již nemají čas.